46 kilometrů umístila trojice jedoucí pod názvem SC Semily ve složení Daniel Kouble, Jakub Novotný, Eliška Závěrková. Celkovým počtem okruhu 87, o jeden víc, 148 kilometrů umístila trojice ve složení Dominik Liška, Martin Vltavský, Majda Musilová, Gymnázium doktora Randy. My v této nejvíce obsazené a tím pádem nejprestižnější kategorii se celkovým počtem okruhu 96, takže příští rok to snad bude stovka, a 163 ujetými kilometry umístilo družstvo Ski Janov Bedřichov ve složení Markéta Davidová, Eliška Němečková, Karolína Pospíšilová. Za několik málo let se na ní jistě podíváme v televizi, na mistrovství světa, na olympiádě, na světové poháře. Rostě Kotyza. Takže velký potlesk pro nejlepší dětě. A tady už se nám zpět další generace, zaplánat určitě tam bude 46. Ve dvou proti přesile příštěných týmů, určitě si zaslouží cenu. Místě se umístila trojice reprezentující gymnázium doktora Randy, Jirka Sýkora, Martin Patrman, Petr Mika. 61 kol, 146 kilometrů. Také tyto borce ještě uvidíme velmi brzy na ještě prestižnějších závodech, než je obrovská 6-hodinovka. Se staly Míra Medek, Marek Divíšek, Krištof Hausa. 65 okruhů, 156 kilometrů. Obchodní akademie Tanval. Předpokládám, že pojedou domů na kole. Tak rozhodně ocení velikým potleskem na třetím místě Jirku Kočíba. Ano, tady máme ho tady. Gymnázium doktora Randy, který dlouho jezdil s vítězem, ale a druhý místě a vítězem této rozhodně nejtěžší kategorie se stal Jirka Řešátko. Zasloužený potlesk. Já ještě mezi tím řeknu, že na čtvrtém místě se umístila Kateřina Dašková a na pátém Petr Kořín. Tady jmenoval. Tak já gratuluju všem, co to odjeli, co se zúčastnili a co dojeli docela zdraví, v pořádku. Doufám, že se vám závod líbil a že příští rok nás podpoříte a přijete na závody znovu. Termín počítejte zase konec května, takže poslední, předposlední pátek v květnu. Těším se na viděnou. Ahoj!